Dobrý den. Dnes bychom si něco pověděli konkrétně, co se týče značek, a asi bych tady uvedl jednu věc, a to je Varta, která je u nás víceméně stále nejvíce preferovanou a nejvíce prodávanou značkou. Já jsem tady nikdy Vartu neprodával v době, kdy tady soupeřil Akuma a Varta, tak jsem byl členem Akuma týmu, dokonce jsme byli součástí jako firma nějakou chvíli Akumy. A historicky se dá říct, že Varta je skutečně historická firma, dlouhodobá, původně německá firma, která vyráběla baterky startovací, trakční. Nicméně postupem doby se dostala do problémů. Shodou okolností, pardon, ještě Němci koupili v roce 1993 akumulátorku v České Lípě, protože nebo 92, v té době se privatizovala Akuma a rozhodnutí bylo, že se nemůže prodat jako celek, aby nevznikl monopol, takže se musela část prodat mimo. Českou Lípu koupila Varta, celou Českou Lípu přebudovala a začala tam vyrábět baterie, začaly prodávat pod značkou AFA, což se teda nepovedlo, protože AFA byla historicky stará známá značka v Německu, ale v Čechách se to neujalo. V momentě, kdy přešli na značku Varta, ta situace se radikálně změnila a lidi Vartu okamžitě začali kupovat. Nicméně Varta se dostala v Německu do problémů ekonomických a nakonec v podstatě se dostala do insolvence a celou Vartu až na vojenskou výrobu baterií pro ponorky převzala Deutsche Bank, kdy byla Varta s výrobou v červených číslech. A tehdy bylo určitě nařízení, že se musí, protože Deutsche Bank samozřejmě si podnik nechtěla nechat, potřebovala ho prodat a potřebovali dostat firmu do černých čísel. Takže rozkaz víceméně zjel jasně a všechno bylo podřízené tvorbě zisku. My jsme na to tehdy tak trochu doplatili, protože jsme prodávali Akumu, která v té době 180 ve skutečnosti měla 190, 194 amperhodin, což jsem zase kritizoval já, protože jsem říkal, udělejte mi 180, já neumím prodávat za drahý peníze 190, když mi stejně nikdo neuvěří, že tam ta kapacita je. No, nicméně baterky potom nebyly a my jsme museli koupit náhradou pro naše zákazníky Bosche, což byla vlastně Varta, je to vyráběný pod v podstatě stejná baterka, jenom přelepená nálepka, buď Varta nebo Bosch. A pak nám zákazník zavolal a říká, hele, nechte si ty 180 od Bosche, vemte si to zpátky, já to nechci, protože mě zůstal tále u hlavy kamionák stát a po 6 hodinách už nenastartoval. Ty baterky nestojí za nic, já chci Akumy. Takže tehdy, protože jsme byli součástí Akumy, jsem tu shodou okolností jsme ty baterky vzali a přišel kolega a říká, hele, jedna baterka nám přišla na reklamaci, vybouchla, pojď se podívat, to není 180. A evidentně tam bylo v článku vidět, že tam je málo desek a místo desek tam byl udělaný plastová vsuvka, která udržovala desky, aby tam nebyl volný prostor. Takže jsme jednu baterku vzali, odvezli jsme ji, nebo dvě tehdy, odvezli jsme ji panu inženýru Fárovi, šéfovi zkušebny v Akumě, aby jsme měli jistotu, co se vlastně děje. No samozřejmě zkušebna, když udělala kapacitní zkoušku, tak se dostala na výsledek 162 Ah. Takže to jsou takové věci, které se běžně na trhu dějí v momentě, kdy i třeba dobrý výrobce má ekonomické problémy nebo je nařízení managementu, že prostě se musí zvýšit zisk, tak se potom šahá na věci, na které by se normálně šahat nemělo. U Varty je to teď v současné době taky docela aktuální, protože před několika lety mě navštívil můj dobrý známý a říká, hele, my jsme byli na exkurzi v České Lípě, a protože něco ode mě o baterkách taky věděl a říká mi, a víš, jaká tloušťka mřížky se tam používá na baterky? No tak jsem mu říkal, no já vím, že Varta vždycky dělal lisovanou mřížku 0,9 mm. On říká, DPA, už to není pravda, už je tam 0,6 mm. Takže jsem vytřeštil oči a říkám, ale to je šajze baterka, co jako s kým letím jako chtějí docílit, teď životnost jde do háje. No a zhruba asi za půl roku, ověřil jsem si, že je to pravda, skutečně to pravda byla, a zhruba za půl roku mi můj kolega volá z Německa a říká, hele, Jirko, tady se mluví v Německu o tom, že Varta se prodává, ale já nevím, jestli je to jenom značka, nebo jestli se prodává celá divize. No, zjistili jsme, že skutečně se prodává celá divize. Ve výsledku v podstatě šlo o to, že Johnson Controls se rozhodl, že prodá
prodá fabriku. A nařízení bylo, protože se prodává na základě vytvořeného zisku, takže nařízení bylo generovat maximální zisk. Ať se děje, co se děje. Že na to doplatí zákazník, to byla druhá věc. Nakonec skutečně k tomu došlo, Johnson Controls prodal fabriku. Bohužel se u těch běžných startovacích baterek vlastně ta kvalita nevrátila do ty podoby, co byla před tímhletím rozhodnutím. Takže i z toho testu, co jsme dělali, jsme zjistili, že skutečně ty mřížky jsou tam stále 0,6 mm. Víceméně ze všech těch baterek, co jsme tady dělali, tak jsou to nejtenčí mřížky a to samozřejmě má vliv na kvalitu. Netvrdím nic proti Wartě. Je to špičková technologie, dělají výborné baterky. Tam, kde to je nutné, tak samozřejmě do kvality šahnout nemohli. Ale co se týče tady spotřebních startovacích baterií, tak klasických s volným elektrolitem, tak tam si myslím, že to bude mít dopad i na jejich prodejnost, protože už se o tom mluví i na internetu, že Warta už nevydrží to, co vydržela dřív. A snad ještě jednu věc bych dodal. Říkám to hlavně z toho titulu, že to, co bylo dnes, nebo to, co je dnes, nemusí platit zítra. A každá ta firma se může dostat do problému, nebo se tam objeví nějaké jiné další záležitosti, které změní najednou technologie a to, co bylo dobré, najednou nefunguje. Takže generální pohled, co je dobré a co není, vlastně neexistuje.